Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře. Přeju vám všem krásné baví léto. Já jsem dneska ráno dostala e-maily a v jednom z nich mi bylo přáno krásné baví léto. Já jsem tenhle termín neslyšela strašně dlouho, ale je to kouzelný termín, takže i já vám prostě je to kouzelné slovo. Plný romantiky a optimismu a představu si po tím krásné chvilky, takže i já vám přeju krásné baví léto a děkuji všem za všechny vaše jak zprávy, e-maily, lajky, že si objednáváte soukromé výklady, že mi potom napíšete. Děkuji moc, já to tady pořád opakuju, ale je to, moc si toho vážím. Moc mi to pomáhá. Dostala jsem hodně e-mailů s otázkama, takže zítra odpovím na víc otázek, na víc vašich otázek, udělám víc výkladů na to, na co se ptáte, co vás zajímá, co vás trápí. Doufám, že vám to pomůže. Dnešní výklad je pro všechny, kteří jsou nezadaní, co je čeká příští týden, kdy už začne září. Zase začnu beránkem, skončím rybama, zeptám se, koho můžete potkat a jak tohle setkání dopadne. Časovou stopu najdete dole pod videem. Nechám taky tam svůj e-mail a jestliže se vám tohle video líbí, tak mi dejte like a podívejte se na moje webové stránky, kde se dozvíte víc o tom, jaké výklady dělám. Jestli vám to nejde platit přes PayPal, tak mi napište e-mail. Ty výklady dělám tak do 3 do 5 dnů po obdržení platby. To je myslím všechno, co jsem chtěla říct. Tak se na to podíváme, můžeme začít. Takže začnu beránkem. Takže příští týden. Šumhulek, trojka mečů, hvězda. Tam to vypadá, milí beránci, že budete muset počkat na toho správného. Protože to, co kdo jde proti vám příští týden, není taková ta energie, kterou ty 3 meče s tou hvězdou, to je někdo, kdo je hodně daleko od těch vašich představ. A vy se, tady není důvod, abyste se vy z toho vinili, abyste vy si říkali, co jsem já udělala. Nechte to. Nemyslete takhle, to se zbytečně prostě bojkotujete, ubližujete si, nechte to proudit, mějte větší trpělivost, jo. Možná by stálo se porozhlédnout, co je přímo před vámi. Jo, co je blíž prostě vašim snům, co je, nebo kdo je okolo vás. Vy máte někoho na srdci, 6 pohárů, 9 pentaklů otočených, 5 mečů, 5 hůlek otočených, jo. Vy máte svou utkvělou představu, vy máte někoho v tom slova smyslu, že máte nějakou osobu na srdci. A
To vás ovládá, to vám přináší takový vnitřní konflikt. Může to být v podobě snu, nebo může to být opravdu někdo, koho znáte a ke komu nemůžete mít, s kým víte, že nemůžete mít vztah. Nebo prostě z nějakého důvodu ho nemůžete jako dosáhnout fyzicky. A to vám přináší takový pocit neklidu ten příští týden. A jediné, co tady mohu říct, co tady říkají ty karty, abyste měla větší trpělivost. Jo? A abyste se nevzdávala toho snu. Protože abyste se s tím zbytečně jako netrápila. Protože ten potřebujete udělat takovou správnou volbu o sobě, co opravdu co je realistický, že můžete dosáhnout, jo, co je pro vás nejlepší volba, jak vy se můžete jako žena nejlépe o sebe teďka postarat, tak aby okolo vás byla ta dobrá energie, ta nejlepší možná energie a realisticky se podívat na toho, co je pro vás ten ideální partner v tomhle životním okamžiku, v kterým jste. Tak. Bík. Co tu máme pro bíka? Co tu mám pro bíka? Mohla bych dostat karty pro bíka. Co vás čeká? Příští týden. Takže, kdo proti vám jde? Měsíc. Eso poháru 7 mečů. Někdo, kdo vás zmate, protože nebudete vědět přesně, co chce. Jo, je tady z toho můžete taková energie, která vám otevírá mnoho možností a vy opravdu je to někdo, kdo vám nedává jasný signály, co cítí, jaký vlastně je. Je to zahalený v nějakým tajemství, jo, ale něco cítíte, že právě pro to tajemství je jakoby odmítal mít vztah, který bude otevřený, který bude jasný, který bude odmítal ukázat ty své pocity. No. Jako nabízí nabízí mnoho možností, ale nenabízí žádný pocity, nenabízí vám, neukazuje vám, co cítí. Vy nevíte, jestli se obává, nebo jestli je to nějaké tajemství. Je to takový někdo nepřístupný. Král pentaklů, umírněnost, čtyřka, král pentaklů. Je to někdo, kdo si jde svou cestou. Kdo je zaměřený za svým cílem, kdo prostě má něco naplánovaného a nevidíte vedle něj možnost být prostě partner.
No, je tam příliš mnoho důrazu na to vládnutí, na zvládnutí prostě jeho profese, jeho kariéry, nebo takový prostě hmotný energie, aby je plnej sebe, jo. Něco tam je prostě zablokovaný a to má i vliv na vás, jo, že se prostě nebudete moci, že se nebudete moci otevřít, že nevystoupíte prostě, nepřestoupíte nějaký hranice takových společenských norem. No, že se prostě k němu nepřiblížíte, protože vás odradí. Může to být práce, já mám tady hodně pentaklů, jo. Že to je někdo, kdo je zaměřený na práci, která, protože do toho samozřejmě dodává emoce, no tak není úspěšný v té práci a že plánuje budoucnost. Jo, že Kozoroh, že to plánování, tady je možnost, že bude úspěšné, že vyzraje, ale je to zatím jenom páže, jo, jako kdyby se prostě učil a to je pro něj učil vyrůst, jo, a to je prostě pro něj to nejdůležitější. Já tady nevidím ten příští týden, mám takový pocit, že ho znáte. Já tady nevidím ten příští týden posun. Tady je obrovské možnosti, které se vám s ním otevírají, ale chce to čas, než pochopí, že ta kariéra, ať je to v čemkoliv, že i k tomu potřebuje emocionálně prostě dozrát, dospět, otevřet se. Co tady mám pro blížence? Prosila bych kartu pro blížence. Prosila bych kartu pro blížence. Pro blížence. Tak, kdo jde proti vám? Blíženci, královna, hůlek otočená, tři meče otočený, 10 pentaklů. Blíženci, to je už, to jsme měli pro včera pro vás podobné karty. To je někdo, kdo přechází přes nějaký prostě svý životní strasti, problémy, ale má problémy si věřit, jo? Má problémy pro to prostě překonat. Hledá, jo? Nechá se víst, má problém se prostě prosadit. Práce, rodina, takový to zabezpečení, pozice v rodině. Ale už ho to tak jako nestresuje, už tam není taková ta bolest, už tam není takový to tápání. Jo, ta cesta už je naplánovaná, ale jde to velmi, prochází si prostě obdobím takové nestálosti. Nevěří si tolik sobě, jo, je tam prostě nějaká jakoby odejítí od jeho rodiny, což mu taky nepřináší prostě tu největší stabilitu v jeho životě. Má takový ten pocit, že dělá, ale nedostává to, co by měl dostávat, jo. Je to únava, je to trochu smutek.
on se snaží pracovat, jo, to, tady je nějaký vztah, do kterého můžou být zapletený víc lidí, může to být zase práce, ale on se přímo nutí k té změně, jo, on se prostě nutí k tomu, aby změnil ten svůj stereotyp, aby se finančně prostě zlepšil, aby začal dělat něco, aby přišel na to, proč se mu prostě takovým způsobem ne tak úplně daří. Osm pentaklů, čtyři pentakle je spravedlivost. Chce to čas. Zase, jo, chci to, abyste mu dala šanci, abyste s ním pracovala na tom vztahu, pak se ten vztah upraví a má možnost, jo, a má budoucnost, ale je to, abyste mu pomohla být víc si vlastně věřit, jo, víc si věřit. Pak by ten vztah měl budoucnost. A co tady máme pro raka? Co tu mám pro raky? Pentaklu 2, poháry otočený, 3 pentakle otočený. No, radci, tady pomalu jistě dochází ke změně u něj, jak se cítí, prostě co pro ně láska znamená. Tady jako když někoho potkáte, kdo se nebude úplně jasně vyjadřovat, co chce, jo, tam bude prostě nějaký nedorozumění s tím. Může to být, co se týče prostě práce, může to být, co se týče jako vztahu, kdy i on si bude myslet, že vy někoho máte, jo, což ho stresuje, protože si bude myslet, že si budete muset vybrat mezi ním a někým jiným. No. Je to někdo, kdo radši koho potkáte, koho budete muset jakoby pomoct mu se dostat z toho, z těch obav o tom, kdo je kdo a jaký je váš prostě vztah. Je tam taková zmatenost, nedorozumění, nevěření si z jeho strany, že vás prostě nějakým způsobem i může oslovit. On opravdu potřebuje povzbuzení od vás. Pochopení, že prostě jste volná. Je to spíš na vás, radši, co plánujete, že se stane. Otočený ďábel, hvězda a 4 meče, jo. Takže on opravdu potřebuje to povzbuzení, tu léčbu, ten optimismus od vás, tu pomoc, jo, aby se přestal obávat, aby se probudil prostě k životu, potřebuje tak jako trochu popostrčit, aby se probudil, aby se přestal tak jako přestal být zmatený, jo.
aby se v tom vyznal vlastně. Takže tam mám pro raky a teď se podívám na lva. Takže se čeká lva. Kdo na vás čeká, lvice? Koho můžete potkat? Otočený poustevník, vůz a otočená císařovna. Někdo se snaží prostě vrátit se naspět k lidem a dát se dohromady, jo? Ale bohužel to dělá spíš tak jako rozumně, jo? Neukazuje, obává se svých citů. Jo, nechce je poslouchat, nechce se s nima řídit. Je to někdo, kdo nechce být sám. Jo. Kdo si myslí, že už se něco naučil, že už něco pochopil a teďka se teda... A rychle, jo, chce to prostě rychle, chce to rychle se vrátit... ze své samoty, nechce být prostě někdo sám, jo, chce se prostě podílet na tom životě, ale jak říkám, jo, není mu dobře. Co tam mám ještě? Nos mě svědí. Co tam mám ještě pro něj? Osm pohárů otočených, dva meče, šest pentaklů. No. On je v takovým fázi nerozhodnosti, jo? Jako kdyby prostě se obával, aby se jeho situace, co se týče citu, neopakovala, jo? Aby zase prostě se nevrátil tam, kde byl, aby se zase necítil tak, jak se cítil. Což nebyly hezký pocity, jo. On to chce změnit tentokrát. To je někdo, kdo udělá teda to rozhodnutí, ale že se prostě, že vás osloví, protože chce, aby ten vztah byl rovnocenný, jo, aby ten vztah byl vyvážený, protože vás najde jako někoho, kdo mu může být partnerem a s kým se prostě nedostane do té situace, že prostě něco nepochopil a pak se musel stáhnout prostě do sebe. Že to je někdo, kdo vás osloví, jo? Kdo s vás bude chtít vidět. No, pět pohárů otočených, osm pentaklů, čtyři pentakla. To je někdo, kdo se dívá do budoucnosti, jo? S kým se můžete dívat do budoucnosti? Kdo se snaží udělat ty plány, jo, do budoucnosti, kdo chce mít partnera, ale kdo se tak jako pozvolna prostě uvolňuje, ale má tu obavu, kam ho to dovede, jo, a co prostě, co se stane, proto ty svý pocity tak ještě tak jako drží v sobě. Takže to mám pro lvice. Teď se podívám na fany. Kam jdou pany příští týden? Koho potkají pany? Takže pro pany.
šest pentaklů, proto je 8 pohárů, 9 mečů. Někdo, kdo je stabilní, ale kdo se emocionálně odpoutává od něčeho, ale stojí ho to strašně síly. Jo. Stojí ho to strašně síly, to odpoutání. Jo. On chce začít něco novýho, jo, ukázat se, že jakoby je dost dobrý na to, aby ho čekalo v životě něco lepšího, než co doposud poznal, jo. Jakože vztah je víc, než to, co mu ten život nabídnul, jo. Je to o tom stabilní vztah, jo. Že si věří, že je ochoten pro to hodně udělat. Odvážit se prostě dosáhnout na něco vyššího, většího. Jo? Tak jako se rozmáchnout, nadechnout v tom světě. Je v tom oheň, jo? Je v tom ten boj, je v tom ta vášeň. Páže pentaklů otočený, 4 poháry, 2 hůlky otočený. To je někdo, kdo to bude zkoušet se otevřít. Jo? Kdo se rozhodnul, že to prostě vydrží, že to bude zkoušet pomalu, jo? A postupně prostě změnit se, něco se učit, otevřít se světu, jo, co mu ten svět prostě může nabídnout. On se vám ukáže, on vám dá tu nabídku a pak to nechá na vás, jo, jestli ji přijmete, jestli jste mu porozuměla, jestli najdete takovou tu jemnou zprávu zamotanou, přikrytou v tom, co vám vlastně, co vám ukazuje, jo. Ono to bude takový někdo, kdo bude vypadat jako velký bojovník, jo. Tam je ta prostě ta vášeň, ta změna, ale zatím se skrývají taky ti, že si něco prošel. Jo, dlouhou cestu ušel, než se dostal do tohohle bodu. Jo. A nechce zpátky, to bude v té jeho message, v té jeho zprávě, kterou vám dává. Jo, chce prostě něco jiného, chce se... Jako chce se zhluboka napít, jo, mám tady ten pohár otočený, jo. Chce vám ten pohár dát, nechce být uvězněný v tom poháru. Ten pohár jsou emoce. A nechá to na vás, jestli to přijmete nebo ne. Vám to přijde velmi nevyrovnaný, jo. Já mám tady tu umírněnost. A ona je otočená, jo. Ono to bude vypadat, to jeho... přibližování velmi, velmi zvláštně, jo, velmi nejistě, velmi rozplnuplně, jo, jako kdyby moc bojoval třeba, jo, protože tady ta umírněnost je nevyvážená, je otočená, jo. Neproudíte, no, neproudí to, nebude to pozvolný, jemný, eh,
Nebude vám to prostě, nechci říct příjemný, ale nebude to působit prostě až na jak jako, bude to moc, jo, bude to prostě moc něčeho, jo, třeba si budete připadat, že vás moc tlačí, jo. Takže opravdu, jo, je to na vás, jak mu porozumíte. Je to, nechá to na vás. No. Jestli najdete prostě za tou jeho vášní, jestli s tím vyrovnáte. Tak, co tu mám pro pany? Tu mám pany, takže co tu mám pro váhy? Koho potkají váhy příští týden? Koho potkají váhy příští týden? Šest pohárů, devět pentaklů, kolo. Někdo, kdo k vám má, může to být někdo, koho jste znali, nebo kdo vás zná, někdo, kdo se k vám vrací z minulosti, někdo, kdo to bude považovat za velký štěstí, že vás potkal, jo? Nechá to tak jako plynout. Je to někdo, kdo... je takový jemný, až nechci říct, jo, někdo, kdo je jemný, dává ty své emoce najevo, hledá nějakou cestu, má problémy se vyjádřit, být sám sebou, jo, ten život je pro něj někdy příliš, pro každého je složité, ale on teďka prožívá nějaký údobí prostě změn, kdy vysloveně nemůže dělat to, co ho nějakým způsobem by bavilo, jo, co by chtěl, co je jeho zájem. On se tak jako... jde tím životem, jo. A neříkám, že je to těžký, jo, ale řeší problémy, co se týče těch materiálních věcí a kvůli tomu dělá kompromisy, že tak úplně nemůže dělat, co ho baví, co by chtěl. Potká vás a je to pro něj prostě štěstí, jo. Šťastná událost, šťastná náhoda, pozitivní zpráva, možnost prostě, že se ta jeho situace zlepší, jo. Změna. Vášeň, jo. Je tady vášeň, je tady zájem, ale potom, co si prožil, nebo co si prožívá, nějakým způsobem se tak ještě jako drží v sobě, úplně se nemůže otevřít, není úplně připravený prostě na nový začátek, ale chtěl by, jo, chtěl by, je tady prostě ta vášeň, jo, je to tady prostě ta změna být někdo lepší, ať je to jakýmkoliv způsobem, jo. Prostě otočit ty své vlastnosti, to, co dělá, co ho táhne dolů. Jo. Stát se prostě někdo, kdo je víc kontroluje svůj život. Jo. To je někdo, kdo bude potřebovat k tomu se cítit
chtěn víc než kdo bude potřebovat láskyplný zázemí. Vnímat prostě, že má někoho vedle sebe, kdo na něj čeká, kdo ho obejme, kdo mu dá tu pomocnou ruku, když ji potřebuje, kdo ho pohladí. Tohle bude muž, který velmi prostě zápasí se samotou. No. Devět měčů, otočený svět, měsíc. Jo, vy to cítíte, vy mu pomůžete, vy mu ulevíte a vy to necháte tak jako otevřený, protože tam je mnoho věcí to dokončit. Jo. Tam je takový z vaší strany opatrnost, co bude, co se stane, jak se to dál bude vyvíjet, jak on dál prostě bude reagovat. Já si myslím, že někteří z vás ho znají, jo. Jste se někdy potkali a teďka se to může změnit, teďka se to může někam posunout. Ten vztah se může stát jiný. Hrubší, bližší. Ne. Jemnější, jo. Nemusíte začít spolu romantický vztah, můžete se stát jako bližšími přáteli. Se podívám na štíra. Takže, kdo jde proti vám? Koho můžete potkat? Jaká bude jeho energie? Otočený vůz. Král. Hůle. Sedmčů. Někdo, kdo je velmi kreativní, kdo bude chtít dělat velký rozhodnutí. Někom, kdo je plamen. Někom, kdo je oheň. Někom, v kom je oheň, jo. Kdo má za sebou nějaký prostě neúspěch, něco se mu nepovedlo a teď se snaží to dát dohromady, jo? Snaží se to napravit, snaží se něco vymyslet, jak to udělat, snaží se nějaký zdokonalit, dává do toho hodně vášně, tak jako jako kdyby si prostě se vyhýbal té realitě, jo. Jako kdyby ten svůj neúspěch nebo to, že se mu nepovedlo něco, nebo že se nepomůže pohnout z místa, tak si až si to tak jako zesměšňuje, zkresluje, nebere ten život vážně. Jo, a furt prostě se snaží najít tu cestu, jak něco prostě, jak se někam dostat, jo? Je to takovej člověk na cestě a už prostě zkouší všechno. Jenom, aby se mu to prostě povedlo, co s tím budete dělat. Když se na to podání podíváte, začnete se ho ptát, jo, začnete se ho ptát mnoho otázek, budete to zkoušet různým způsobem, prostě se o něm dozvědět víc, takže budete komunikovat. A já si myslím, že se vám to povede, protože tady mám ESO, a 8 hůlek, jo. Že se prostě, ne, přímo mám takový slovo na jazyku, dokutáte té pravdy,
odkud jde a kam hlavně jde a co chce. Jo? Co vlastně chce dosáhnout, proč... Jako kdybyste ho rozebrala doslova, jo? Proč se prostě mu to nepovedlo. Zaujme vás, protože to je někdo velmi kreativní. Jo? Někdo, kdo má potenciál, kdo je tvořivý, kdo by chtěl prostě. Jo? A kdo má i takovou sílu, takovou tu mužskou sílu. Vůbec tady nemám poháry. Mám tady vodu, jo? Je to prostě oheň, oheň a vzduch. Jo? Je to rychlý, rychlý, rychlý. Rychlý a logický, jo. Jako otočíte jeho jeho svět nějakým způsobem a pošlete ho ne do háje, ale dáte mu novou myšlenku, jo. Vůz a velekněz. Dáte mu nějaký impuls, dáte mu nějakou myšlenku, zaujme vás, jo, s velkýma, posadíte se s ním do toho vozu, dáte, prostě přijmete to jeho pozvání, budete s ním víc komunikovat, akorát budete zvažovat, kolik do toho můžete investovat, jo, protože prostě nevíte, co úplně přesně můžete od něj očekávat, jo? Jak je to taková myšlenková hra ve vás vyvolává? Rozhodně vás zaujme, no. Jako co z toho bude, takovouhle otázku si budete klást, kam to povede, co z toho bude, co se z něj vyklubá, jo? Můžete od něj očekávat mnoho změn, jo? A teď se teda podíváme na střelce, co má, co paní střelkyně může potkat, koho paní střelkyně může potkat a co udělá. Slunce, tři. Hůlky a pověšenec. No, vy potkáváte někoho, kdo, i když se mu prostě něco nepovedlo, tak se rozhodne to změnit, jako kdyby ho to nevyvedlo z míry. Jo, jako kdyby si řekl, tak já to zkusím znovu, já to nevzdám v životě, to musí jít. Tak se na to podívám jinak, ale přestanu prostě čekat, nikam to nevede. Já tady mám hodně energie, zase slunce, oheň, tři hůlky, oheň. Jo, žlutý barvy, dvě žlutý barvy, to je jasný. To bude nějaká energie někoho, kdo se jen tak nenechá zlomit, jo? Kdo se jen tak nenechá jako odradit, jo? Kdo si prostě věří. Může to být někdo, kdo je takovej hodně zaměřený prostě na sebe, ale je to pozitivní, jo? Je to takový to zdravá víra, něco prostě dokončit, dokázat, zvítězit. Někdo, kdo toho taky má hodně v životě, jo? Kdo prostě dělá 10 věcí najednou, má na to tu energii, může to také být ta jeho ne příliš prostě pozitivní vlastnost, že něco slíbí, pak na to nemá často vyplnit, jo, to zvládnout. Co s tím uděláte? Nemám.
Zase tady mám krále hůlek, 7 mečů a 8 mečů. Vy se toho nebudete bát. Jo? Vy víte, že prostě ta jeho... ta jeho rozhodnost, ta jeho touha se neobávat a jít a dosáhnout toho, co chce a projít si něčím, co není příliš příjemný. Jo, i za cenu, že bude muset být velmi flexibilní, tak vy se toho nezaleknete. Vy to vemete jako proč ne, proč neskusit něco prostě jinak v tom životě, jo? Ta jeho energie vás, prostě ta jeho energie bude velmi příjemná, vás změní, jo? Vás přiměje k tomu, že budete souhlasit s pokračováním. Jo, že to prostě tak jako neodmítnete. A co bude dál? Mám tady 2 sedmičky mečů, tahle otočená, rytíř mečů. Budete čekat. Jo, prostě budete čekat. Dáte si pozor, protože opravdu tady je ta energie někoho, kdo je na tom koni, kdo je v pohybu, kdo... může minout svoji zastávku, jo? Protože je v takovém pohybu, že prostě ztrácí tu citlivost, protože se prostě někam žene, něco chce. Jo? Vy řeknete, co chcete, vy řeknete svý prostě pravidla, vy chcete, co mu řeknete upřímně, co prostě považujete, co chcete od partnera, co budete tolerovat a budete čekat, co se dál stane. Karty pro Kozoroha na příští týden. Ups. Prosím, karty pro Kozoroha na příští týden. Prosím, karty pro Kozoroha na příští týden. Rytíř poháru, 7 pohárů, věž otočená. No, vás čeká někdo, kdo jde za svým snem, ale se ten koníček tak spíná do té spirály. To bude někdo, jeho vlastní možnosti ho přivádějí k takovému prostě druhu opakování se určitých prostě situací. Jo? On se tak jako napne, natchne, dá se do pohybu a pak prostě je tam hodně, nabízí prostě hodně emocí, hodně vzrušení, hodně fantazie, hodně romance. A najednou prostě je tady ta věž, jo, jako kdyby udělal tu změnu, přines to vzrušení do toho života. A le i takových obrovských změn, jo,
zamíchání prostě těch pocitů, přinesení třeba minulosti, takovou prostě nestálost, pocit náhlý prostě změny, něco prostě už nemůže takhle jít dál, jo. Jako i takové nostalgické pocity, nějaký ztráty, melancholie, všechny tyhle pocity v sobě má. No, Kozoro, pro vás to bude někdo, co s ním uděláte, pět hůlek, no, ty jeho změny, jo, ty jeho možnosti těch změn vás zmatou, budete prožívat takový vnitřní konflikt, nebude vám to prostě příjemný, jo, jeho máte číst, co si můžete z něj vybrat, jo, 7 pentaklů otočených, 8 poháru, já si myslím, že to pro vás někdo bude tak nečitelný, tak proměnlivý, tak změnitelný, že si nebudete moci představit s ním prostě emocionálně se s ním spojit, jo? Že toho prostě necháte, že to nebudete vidět, že byste mohli mít cokoliv společného prostě v budoucnosti. Ale máte tady smrt otočenou a umírněnost krále pentaklů. No, vemete to tak jako zlehka. Myslím si, že to s tom, tu smrt tady otočenou, jo, že ho neodmítnete, ale sami to prostě pochopíte, že potřebujete někoho, kdo je stabilnější, jo, kdo prostě ví víc, co dělá, kam jde, co chce, kdo se prostě nenechá tak těma emocema vyvíjet z rovnováhy, zmást a hlavně přinést takovou tu věž, jo, prostě ty změny, ty nečekané změny. Si myslím, že ne, že vy sami to pocítíte, že tenhle člověk prostě pro vás není tím pravým ořechovým, jo? Že to s ním prostě nevidíte důvod se s ním vidět. Ale ani nevidíte důvod na druhou stranu se s ním nevidět, že jo? Koho potkají vodnářky příští týden? Koho potkají vodnáři? Koho potkají vodnáři? Slunce otočené. 3 poháry. No, já si myslím, že potkáte někoho, kdo vám přinese radost. Novou energii, možnost nového začátku, může to být někdo mladší, ne věkem, ale duchem, někdo plný energie, štěstí, jo, prostě vás čeká od náří někdo, kdo je milej, s kým můžete prožít prostě hezký chvíle, zábavu, i společenskou prostě zábavu a kdo vám nabídne nový prostě začátek, jo. To je prostě, z něj jde prostě krásná energie, zábava, pozitivismus, optimismus, klid, je to někdo, kdo se prostě vžije, zapadne do každé společnosti, koho ty lidi rádi vidějí, kdo je velmi zábavný, otevřený, charismatický, umí mluvit, jo,
A to je taková ta jeho prostě víra, že se všechno prostě otočí v dobro, jo. Já si myslím, že to vychází z takového vnitřního klidu, jo. Někdo, kdo má, kdo se prostě našel, kdo se tak jako narodil, že ta, jak se to říká, ta sklenice je napůl plná. So, páže, no co to děláte? No vy tomu nevěříte, vy si to blokujete sami. Vy si prostě říkáte, to se mi nemůže stát, tak to prostě, tak dlouho budete do toho prostě šťourat, tak dlouho nad tím budete myslet, zkoumat, až konečně prostě se vám podaří najít nějakou chybu. Jo, abyste to prostě abyste se nenadchli, aby to nebyl pan perfektní, aby prostě jste nějakým způsobem se neotevřeli, jo, abyste ho mohli odmítnout. Co to děláte? A vy, jak si říkáte, ten je moc dobrý, tam určitě prostě bude něco skovaného někde, tak ho budete prostě tak dlouho ohledávat, abyste si mohli říct, no, toho musím poslat prostě jinou cestou, to znám, nemůže vyjít. Rytíř hůlek, rytíř poháru otočený a císař. Vy prostě nechcete to, vy to chcete vzít jako zábavu, jako prostě něco volného, jako to bude něco hezkého, my prostě spolu prožijeme nějaký dva krásné večery a to všechno. Jo, v tom nic jiného nebude, ale prostě vnitřně toužíte a vnitřně to berete úplně jinak, vnitřně toužíte prostě po lásce, ale sama si říkáte, ne, ne, to budou dva večery, to je všechno. No, vodnářky. Jo, vy to přijmete, to pozvání, jo, a uvidíte ho, ale takhle se k němu budete chovat. Mě tady zajímalo to ESO. Co to děláte? A ryby? Tak, co tady mám pro ryby? Šest hůlek. Pět hůlek. Ješ. Vy potkáte někoho, kdo mu něco nedopadlo tak, jak si přece vzal, že by mu to v životě mělo dopadnout, jo. A teďka prostě prochází nějakou konfliktní situací, kdy se potřebuje, je mu jasný, že se potřebuje změnit, jo, že něco, co prostě musí dolů, jo. Jestli to je prostě, že si, že ještě nemá na to, aby dělal to, co chce,
aby ještě nemá na to, aby by ten úspěch, za co prostě chce, aby se stalo, tak na tomu dá víc času, za to musí víc bojovat, proto se musí víc projevit, prosadit, dozrát. Někdo, kdo bude procházet takovouhle fází života, kdy prostě jakoby odhazoval prostě šlupky, jo, ze sebe a šel prostě k svému jádru, kdo vlastně je. Jako někdo, kdo prochází takovým procesem zmužnění, jo, aby teda nabral víc energie a mohl prostě udělat, co chce, co si vysnil. No. Změny, jo, tam jsou prostě změny, který nebude odmítat, protože prostě chce ten úspěch. Ten boj, aby prostě vyhrál. Velekněz, šest pohárů, pět pentaklů. Vy se necháte pozvat na tuhle jeho cestu změn. Aby vám to vyřešilo vaše... Vy se s ním nějakým způsobem zblížíte v tom, abyste vyřešila ten svůj chaos. Co se týče... vybojovávání si místa, nechci říct na slunci, ale ve společnosti. Jo, najetí, naleznutí nějaké cesty, která se vám pomůže se jednak otevřít, vyčistit si svou minulost, porozumět i svým minulosti, podívat se možná na tu svou minulost a nebát se, jo. Jako kdyby s tím jeho změnama, ten váš chaos, který někde je, by se pomohl vám, máte ten pocit, že by vám s ním pomohl, jo. A to by vám pomohlo být víc sama sebou, jo. On to by vás rozehraje takovou strunu, když budete prostě spolu, tak líp porozumíte, jak ten svět funguje, jo, jako kdyby vás nějakým způsobem pomohl vytáhnout z nějakého vašeho druhu, já nechci říct, izolace. No, to je to, co pověšenec má, dva poháry. Vám je něčím, nějakým způsobem vás fascinuje. Něco vás na něm bude přitahovat. Pravděpodobně ten pocit, že chce to vítězství, jo? Že bude mít na to se prostě postavit tomuhle světu. Jo? Ale je tady taky z vaší strany hodně zmatenosti. Jestli by tohle byl ten člověk, s kterým byste chtěla mít vztah, jo? Ke kterému byste se mohla mu by se otevřít, jo.
jako někdo, kdo by, vy se na to podíváte, jo? Z jiného úhlu. Máte takový pocit, že na to teďka mít vztah s tím, z jeho, že on na to nemá čas, jo, ale budete, ráda ho uvidíte, jak prostě postupuje na ty své cestě k tomu svýmu vytýčenému úspěchu. Tak jo. Takže děkuji za pozornost, to je to, co pro vás mám dneska, doufám, že to pomohlo. Přeju vám krásný příští týden, ať se vám všem daří, ať si užíváte babí léto. Nechte mi vědět, jak se máte, jak tenhle výklad s vámi rezonoval. Těším se na vaše e-maily. Uvidíme se brzy u dalšího videa. Naschledanou.